Lubimy! Orini! Hej! Můžeš tančit a jinde, než na Kujovém plese. Můžu to dát na internet, nebude tvoja nějaká špatná z toho? Paní Dominikova tady má manžela, tak ten to vidí. Potom večer z Kujového plesu, tak budu tančit s ním. To dám také i večer, a i večer dám z Kujového plesu.